Kteří fotbalisté jsou nejlépe placeni? V dnešním videu si ukážeme top 20 nejlépe placených hráčů současnosti a odhalíme si jejich roční plat v Librách. Mimochodem se jedná o čistý základní plat bez bonusů za výkony a peněz od sponzorů za reklamy. Takže si vydělají mnohonásobně více, než zazní v tomhle videu, ale základní plat jsou jediná čísla, která jsou aspoň částečně dostupná. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football TV. Začínáme 20. Jamesem Rodriguezem z Realu Madrid, který si ročně vydělá 16 milionů liber, což je v převodu na české koruny 469 milionů. To je celkem fajn a myslím si, že by mi úplně v pohodě stačilo, kdybych byl v pozici Jamese jenom na jediný rok a to teprve začínáme. Jim se v uvozovkách největší chudák ze smetánky, kterou si dneska ukážeme. Zároveň pokud si zhrneme jeho výkony, tak od mistrovství světa toho příliš nepředvedl, takže celkem úle tak vyhlepat, ale dostal ho, takže on si určitě nestěžuje. Teďka tu máme čtyři hráče se stejným platem. Od 16. do 19. místa se teda umístil jako první Edinson Cavani z Paříže, který si ročně přijde na 18 milionů liber, což je v převodu na české koruny 528 milionů. Uruguayský útočník si ale z mého pohledu svůj plat zaslouží. Už několik let v řadě sype jeden gól za druhým a je těžko mu něco vyčítat. S ním v týmu zkrátka máte jistotu, že ty góly dávat budete, takže dává smysl mu dát i podobný plat. Stejným platem byl ohodnocený také další hráč Paříže, Kylian Mbappé. Z mého pohledu ještě lepší hráč a očekávám, že jeho plat půjde 100% nahoru, takže asi zasloužený. Patří k nejdůležitějším hráčům Paříže a minulý rok měl doslova fantastický, takže naprosto chápu, že dostává takovýhle plat. V momentě, kdy smlouvu prodlouží nebo někam přestoupí, tak si myslím, že se bude řadit k nejlépe placeným hráčům na světě a nebál bych se ani tvrdit, že by se mohl dostat do top 5 nejlépe placených fotbalistů na světě. Naprosto stejně je na tom splaté také Kevin De Bruyne z Manchester City. Z mého pohledu nejlepší střední záležník na světě. Minulá sezóna se mu kvůli zranění tolik nepovedla, ale letos už je znovu fantastický a ukazuje, že uprostřed hřiště nemá konkurenci. Nikdo nepodává takhle konzistentní výkony. Máme tu Pogbu nebo Eriksena, kteří se mu v nejlepší formě dokáží vyrovnat, ale ani jeden z nich nedokáže takovéhle výkony předvádět každý týden. City má několik fantastických hráčů, ale pokud má Kevin Den, tak je spolu se Sterlingem Strčí všechny do kapsy. Samozřejmě zde nemůžou být žádné pochyby o jeho platu, naopak by měl být ještě vyšší. Poslední hráč se stejným platem je Luka Modric z Realu Madrid. Poslední vítěz zlatého míče a tak jeden z nejlepších záložníků na světě. Ale v posledních měsících šla jeho forma dolů. Už není tak dominantní a momentálně bych ho asi ani nezařadil do top 5 nejlepších záložníků na světě. Nicméně, vzhledem k tomu, že vyhrál zlatý míč, tak tenhle velký plat dává smysl, přestože si ho současnými výkony už nezaslouží, ale v tomhle případě to prostě chápu. Dlouhou dobu byl on spolu s De Bruynem nejlepší záložník na světě, takže absolutně chápu, že dostal takhle velký Okay, plot. Další v pořadí na 15. místě je David de Gea, který si ročně vydělá 19 milionů liber, což je v přepočtu na české koruny 557 milionů. Stejně jako u Modriče si nemyslím, že si tolik peněz vzhledem k současným výkonu zaslouží, ale na druhou stranu to chápu. De Gea je velká osobnost Manchester United, který zažívá krizi a potřebuje si udržet velká jména, aby dokázalo přelákat další velký hráče a klub mohl pozvednout o trošku výše. Smlouva Davida je teda více marketingový tah než výhodná po sportovní stránce. Ale s přimořením jednoho oka dává docela smysl. Teď bude znovu následovat pětice hráčů se stejným platem, konkrétně 20 milionů liber, což je v přepočtu na české koruny 587 milionů korun ročně. S hodou okolností budou čtyři z těch pěti hráčů z Realu Madrid, no a poslední bude z konkurenční Barcelony. Začneme Tony Krosem, který šel stejně jako všichni v Realu výkonnostně dolů, ale u něj věřím, že se na ten vrchol ještě dokáže vrátit a nepředvedl ještě úplně všechno, co umí. Pouze je otázka, zda to bude v Realu Madrid nebo v jiném klubu. O Rámosovi už jsem toho řekl hodně, můj názor znáte a jiný nebude. Fotbalově si takovýhle plat nezaslouží, dělá chyby, není na ní spolech, ale je to legenda klubu, lídr a má obrovský marketingový potenciál. Takže částečně, když se přimouří oko, tak se to dá stejně jako udechej pochopit, jenom s tím rozdílem, že David v posledních letech předváděl top výkony, Rámos už dlouhodobě ty výkony kvalitní nepředvádí. Takže tady je to Jenom o té marketingové stránce a o osobnosti, protože Ramos je jedna z největších osobností v Madridu. Marcelo byl dlouhou dobu považovaný jako nejlepší levýbek na světě, takže jeho plat je naprosto pochopitelný. Samozřejmě šel dolů stejně jako jeho spoluhráči, ale u něj je to ještě rapidnější než u ostatních, přesto ale jeho plat chápu, protože byl na vrcholu několik let a nikdo nemohl čekat takhle rychlý výkonnostní pád dolů. Teď bude následovat jedno z největších překvapení celého žebříčku, hráč Real Madrid Lukajovič. Ano, chápu, že je to velký talent a zažil fantastickou sezónu, ale aby byl třetí nejlépe placený hráč klubu, to mi přijde jako naprostý úlet a úplná šílenost. Měl pouze jednu povedenou sezónu a hned dostane větší plat než dlouhodobě top hráči jako Modric, Kroos nebo Marcelo. Osobně to moc nechápu, ale co chápu je proč se vybral Real Madrid. Peníze tam zkrátka měl více než na standardní. Sice o něco menší šok, ale pořád velké překvapení je pro mě plat de Jonga. Stejně jako všichni, výše zmínění si přijde na 587 milionů korun ročně, což je obrovský číslo, ale zaráží mě spíš fakt, že patří do to pěti nejlépe placených hráčů v Barceloně. Dostává více než klubové legendy jako Busquets či Piqué, kteří už jsou několik let stálece základní sestavy a odehráli v klubu nespočet klíčových zápasů. V takto mladém věku mě takovýhle plat hodně zaráží a stejně jako u Joviče, tak i u De Jonga už chápu, proč si on vybral Barcelonu. Devátý bude další hráč Barcelony, Luis Suarez. Ročně si přijde na 23 milionů liber, což je v přepočtu 675 milionů českých korun, ale vzhledem k tomu, že v Barceloně střílí goly už několik let, tak se není čemu divit. Pravděpodobně se jeho působení v Barceloně pomalu chýlí ke konci, ale to nic nemění na tom, že si podobný plat za své výkony zaslouží. Naopak plat Kutýňa v Barceloně je pro mě docela šok. Ročně si vydělá 24 milionů liber, což je v přepočtu na české koruny 704 milionů. Už v minulém videu jsem ho zmiňoval u přeplacených hráčů, kde jsem se nechápavě divil, jak může být nejlépe placený hráč Bayernu a nechápu to doteď. Je určitě kvalitní hráč, ale v žádném případě není v Bayernu nejlepší. Na druhou stranu je teď potřeba říct, že Bayern pouze dorovnal plat, který mu platila Barcelona. To byla dohoda a myslím si, že pokud by reálně do Bayernu přestoupil, tak by ten plat musel být 100% nižší, protože Bayern si dlouhodobě něco takového nemůže dovolit v rámci jejich přestupové politiky, by to zkrátka nedával smysl. Sedmý nejlépe placený hráč na světě je brankář, konkrétně Jan Oblak z Atletika Madrid. Takže se ani nedivím, že v Atletiku i přes nabídky rozhodl zůstat. Co si budeme povídat, nikde jinde by podobný plat nedostal. 25 milionů liber ročně vychází na 734 milionů českých korun. To už jsou hodně slušný nákupy a klidně si můžete zajít o víkendu koupit i něco navíc. Gerrit Bale si v Realu Madrid vydělá 27 milionů liber ročně, což je 792 milionů českých korun. Jeho plat je samozřejmě přestřelený, Real ho chtěl prodat, ale s takovým platem je neprodejný a nikdo o něj zájem neměl. Stejně jako Bale neměl zájem jít s platem dolu, což přirozeně vyústilo v jeho setrvání v Madridu. Pátý bude nejlépe placený hráč Realu Madrid, nová posila Eden Hazard. Při přestupu dostal luxusních 31 milionů liber ročně, což je téměř miliarda, konkrétně 910 milionů českých korun. S tím se už dá slušně vyžít, co si budeme povídat. Nicméně přichází jako obrovská posila a měl by být tahounem klubu, takže takhle velký plat vzhledem k ambicím Real Madrid dalo by se říct i přirozený. Neymar je naopak nejlépe placený hráč Paříže i celé francouzské ligy. Je to první hráč, který si ročně vydělá více než miliardu českých korun. Konkrétně si přijde na 36 milionů liber, což je v přepočtu miliarda a 57 milionů českých korun. Brutální raketa, ale vzhledem k jeho unikátním fotbalovým schopnostem naprosto oprávněný plat. Fantastický fotbalista, který dokáže sám rozhodnout zápas a každý trenér by ho chtěl mít ve svém týmu. Dostáváme se do finálové trojice nejlépe placených hráčů současnosti, kterou otevírá Griezmann z Barcelony. Ročně si přijde na 45 milionů liber, což je miliarda a 320 milionů českých korun. Neskutečný peníze a přestože Grizmana považuji za top hráče a jednoho z nejlepších útočníků na světě, tak si myslím, že jeho plat je přestřelený a Barcelona by určitě mohla najít podobně kvalitního fotbalistu, ale dost možná i s polovičním platem. Nic proti Grizimu, fotbalově vynikající, je to skvělá posila, ale tohle je i na něj hrozně velký plat a myslím si, že by ty paníze dali investovat klidně do dvou hráčů. Druhým nejlépe placeným fotbalistou na světě je Cristiano Ronaldo. Ročně si přijde na 57 milionů liber, což je v přepočtu miliarda a 673 milionů korun. Brutální peníze, ale v případě Ronalda naprosto zasloužení. Ať už fotbalově nebo marketingově dokáže tenhle potenciál vrátit zpátky, takže si oplatem nemám vůbec žádný problém. Je to zkrátka jeden z těch hráčů, u kterých dává smysl narvat mu hodně peněz, protože není to jenom o tom, že je to top hráč, ale v první řadě je to top hráč, zároveň marketingově nejsilnější fotbalista na světě a zároveň hrát s nimi motivace. To znamená, je to pro vás jednodušší přivést jiné fotbalisty, který byste možná nepřivedli. Zkrátka Ronaldo je tahák, ať už na spoluhráče nebo na fanoušky a v neposlední řadě i na sponzory. Úplně nejlépe placeným fotbalistou na světě je Leo Messi, který si ročně přijde na astronomických 70 milionů liber a jako jediný v korunách překoná hranici 2 miliard ročně. Konkrétně si přijde na 2 miliardy a 55 milionů českých korun. Stejně jako u Ronalda se ale jedná o naprosto zasloužený plat. Ať už fotbalově nebo marketingově se to zkrátka vyplatí. Zároveň připomínám, že se jedná pouze o základní plat. Například Ronaldo si v součtu všech sponzorských smluv vydělá ve finále více než Messi, ale v základním platu klubu je nejlépe placený právě Leo. A jenom abych ve zkratce vysvětlil, proč jsem nedělal celkový plat nebo celkový peníze, kolik si vydělají, tak to je nereálný, protože nikde nedohledáte, kolik mu určitá firma platí, nikde nevíte, kolik má za Instagramový post, nikde nevíte, kolik, jaký má bonusy za goly a tak dále a tak dále. Je to hrozně moc, ale základní plat je asi jediný, co se dá nějakým způsobem dohledat a ani ten není stoprocentní. Jsou to orientační čísla, které jsou hodně blízko, ale neznamená, že jsou 100% přesný. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.